Historičku Fanka Ilíka Holmesa, muziku jsme představili a měli bychom představit knihu. Vyšla monografie o Míkovicích, autorem se stal primáš Burčák. Je to v podstatě trošku nezvyklé, že muzikant, který celý svůj život zasvětil hudbě, se pustí do literárního díla. Musím říct, že to překvapilo i mě, protože známe se od 60. let, známe se takřka od mládí a já si Fanka nikdy nepamatuju, že by si něco psával na nejvýš písničky, jak jdu zase, než knížku přivítat. Když si se říkalo pštít, poté co Ludvík Vaculík, když si ve svém fejetonu napsal, že se pštívu jenom dětská a knížky se vypeju do života, nebo to, tak to všichni přijali za své, takže my tu knížku nějak budeme prezentovat a přivítáme ji. A každá ta knížka, aby si našla spoustu dobrých scénářů, aby lidi se nedívali jenom na obrázky, aby si to pečlivě přečetli a aby knížka byla vzpomínkou i na ty, co tady dneska mezi námi nejsou a přičinili se o blaho Míkovic. Vznikla knížka velmi krásná, je připomenutím naší historie a je to takové připomenutí, co naši předkové dokázali. A není jenom tím připomenutím, a nech je i inspirací. A to nejenom pro nás, současnou generaci, i pro tu budoucí, a inspiraci takovou, aby jsme i my přispěli a budoucí generace také, aby Míkovice byly takové, jaké jsou a ještě krásnější. Já jsem přál tomu dítěti, které Franta zplodil, aby rostlo pro radost, aby vás bavilo, abyste měli pěkné vzpomínky na to, co bylo. Na to připíjí. Jedna první věta z věnování, která zní, pokud se dobře pamatuju, věnuji svým synům Janovi, Tomášovi a Jakubovi, aby nezapomněli, kde mají své kořeny. Takže v závěru děkuji panu Ilíkovi, děkuji paní doktorce i všem, kteří se na to podíleli. Čas na přípitek bude jenom krátký. Takže
Na zdraví nové knižce a na světa najde čtenáře, nejenom dnešní. Doufám, že ji nezhodím.